Já vás vítám u tohoto videa a dneska tady máme teda sestřih, kde to sestřih o tom, jak jsme se nehráli lolko, neberte to nějak vážně, já to hrát neumím, N se to snaží hrát a umí to celkem dobře, ano, tahá mě, takže pšt, dělám strašně moc chyb, neberte to vážně, tohleto video má být pobavení, takže si to berte spíš, že se na to máte zasmát, než že koukat na ty proplay a tak dále. Užijte si video a zatím. No, tuhle mrchu taky nechci, tak počkej. Já prej, tuhle mrchu nechci a ona, žádný problém. Kámo, teď ten frajer má, ten midas má to, tak noobs. Trap noobs, boobs. Na mě ignoruje! Cože? Ty jsi něco říkala? Ne. Kena má třeba 160 cm nějakých. Taký prdítko. A Akali má 170. No tak vrle, tak je to šikmo voká, ty jsou malý. Hej, já mám taky 170 a malá nejsem. Mně přijdou všichni lidi malí. Dobře jo, obřízko, tichko. Až když jsi měl 20. minutě level 7, jsem malá. Počkej, 20. minutě level 7? Ano. Aha, loading. No. Já si to ti říkám, tyjo, hezky tam máme ty vlaječky level 7 Sayarakan a potom, what the fuck, co to mluvila? Budu dělat, no, já chci ty její skiny na Rakana a na Xayu. Já chci na Xayu ten skin. To by bylo úplně lebový. Proč tam není zase žádný AD carry, víš co? Tam prostě, abys mohla udělat prostě plnohodnotný. Je tam Kaisa. Aha. Drum bay. Tam přišel, já už jsem měla potom, ne, skoro konec směny a mě tam přišel nějaký to, nějaký frajer a prej. Já bych chtěl 60 deka česnekový pomazánky a já, ok, vzala jsem malou krabičku a najebala jsem mu tam 80 gramů, ne, já myslím, že jakože 6 deka a pak. Já jsem to podala, že já míní vám dát nemůžu, jo, tam bylo 8, takže jsem měla těch 80. A on, no, já jsem myslela, že to budou aspoň dvě krabičky. A pak mi to došlo, ne, já na sebou lízko na tu máhu, říkám, ty vole. To je takový to, když už seš myslí někde jinde. No možná bych měla zlepšit tu farmu na tý Akali a trošičku zvednout, jo, jasný, dám vám to tam. 6, máte to tam, nebo i víc už dát nemůžu, dala jsem 80, protože jsem prostě hodný člověk, jo. Hlava úplně ve vesmíru někde, ty řeší teorii. Ne, jako... Já jsem takový závislák, nejsem, bych v práci myslela na louko. Proč je to nevěřím? Občas. Občas. Vidíš? To je to správné slovo. Proč je proti nám Čech jménem Panda Army? Kamu, teď jsem ti říkala, že má ten mňau, tak. A pak, víš co, pak já se bavím s někým jiným a vypadá to úplně takhle stejně, že nepo... Já, to není tak, že bych je cíleně neposlouchala, ale prostě... Já vím. A pak víš co, a oni pak řeknou, ty mě neposloucháš, všechny ostatní posloucháš a ty mě neposloucháš, já v té hlavě. Jo, já vím, no. Mě, jasně, bráško. Všechny ostatní poslouchám, to víš, že jo, bro. Hlavně N. Lach, Akbar. Já tam nedošla. Co si jako myslíš, že jsi nějaká drsná, nebo co, já ti ukážu, kdo je drsnej tady. Já ji nezvím. Nevadí, aspoň něco. Naše mise ukázat, že nejsme drsní, fail. Protože jsme drsní, no, nevadí. Jo, ej, ono mě to seklo. Ty hade. No. Dělaj si! Já auto atakovala. Jo, vidíš, farma je víc než first blood. Tady máš kill, hele, pojď. Dělaj si! Víš, jako kdybych měla ty killy, tak si koupím i ty boty, víš, ale kvůli někomu ne.
váš kilem, tak ne, no, tak dneska ne, brácho, dneska to nějak necítím. Tím dřív, čím víc kilu budu mít, tím dřív budu mít gunplay, jako správný support Rakan. Já mám boty, proto tě vlastně doháním. Jo, fakt, myslíš ty boty, které jsem měla mít já! Myslím se, vůbec, no jasný, ještě dostanu tady pačku od Kajsy, protože... Já ti nějaký kill seženu, počkej. Jo, myslíš, jakože mi dáš takovou tu naději a pak tam flepneš tím tvým ocáskem a dostaneš killa. No jasný, jo, aha, to je náš jungle. Pojď, nic, moje Já to nebudu rád. Já nemám vardy, máš vardy? Ne, pro tebe ne. Ale no tak. Já si tam řík cípnu, že na mě vyběhne jungler, tak je to tvoje chyba. Mám ti to nahitovat, aby si zdala ten kill, jo, říkáš, nebo po co ti tam jde. Děla... Tak ale... No comment. Report. No comment. Dobrý, pojď. Jungler, je jich. Že je to jich. Je. Dobrý. Utíkám, jo, když tak flashnu. Za ten kill to stálo. Lol, jak tam ten gangplank stojí, prostě už nic. Kdo? Lol, on tam úplně vyčkával na tom topu, ne? On tam stál u toho barelu, největší bait, úplně vůbec se nehejbal, pak on tam šel ten urkut, dal tam další ten barel a udělal damage. Udělal damage. Okay. Dáme gol. Ulti? Ty nemáš, víc? Nemám. Hezká ulti. Nice. Nevadí, život je občas život, který je plný neočekávaných, ale i očekávaných věcí. No jo, teď by se moje ultina možná i celkem pohodila, nebo tak, ale na co, víč? My to zvládne bez ultiny. Samozřejmě ten kill má s jungler místo mě. Ne, já jsem ráda, že mám 4 asisty. Pro mě je dobrý to, že neumírám zatím. A few moments later. No to nevím. Samozřejmě neumírám v téhle hře, jo? Ale jak jsem si koupila ten skin, říkám, tak to musím mít. Prostě já vždycky, když dám kill za Akale, tak... Tak děláš drsnou. Přitom máš záchod na verandě. What? Ty vole, ona je sundá, ona ještě bude mít double. Double? To byl unofficial triple kill. Okay. Já to kašlu, já stavím... No, kašlu. Já stavím to. Já stavím damage Rakana. Se podívej, co mám za item. Jo, v pohodě, času dost. Jo. A na se... Nechoukou budu mít gunblade. Nice. Ona fakt staví. Víš, jak je to OP? Mám 503, kámo. Mm-hmm. Mám electrocute, mám to, mám ten hashtag na hashtag. Revolver prostě. Ty jsi spletla runy, nebo jsi to vzala schválně? Ne, vzala jsem si to umyslně. Víš co? Tvůj tým tě potřebuje, dobře, tahle věta mě přesvědčila opaku. Já jsem tvůj support, proto mám 5 kilo. Jasně, brácho. Tak víš co, do mě jde vždycky ten Nautilus už, víš co, a ty si tam fajtíš s tou Kajsou, kterou prostě umlátíš, jakože OK, ale... Po každý, když je proti mě Nautilus, tak je to špatný. Cokoliv, co přitahuje, tak je zlý. Nezájem, tak mě chcípnu a ten kill chci. Tak. Jsem spokojená se svým životem. OK. Ale máš tam skvěst, že můžeš mít jako ten druhý, že můžeš mít přes 44 asistů anebo killů, tak asisty možná zvládnem. Mohla bych na Rakanovi zkusit dát víc pointů, než mám na staroku. Kdo se bojí, jsem tady. No to víš, jo, jdi kedy. Makej, jo, farmy si už rovnou, víš co? Jo, ne, počkej!
vždycky nalídne, ty jak Tarzan nejvíc úplně. Ulti máš? Ne, počkej, okej, tohle nebylo moc cool. Já mám taky kill. Heal, nemám, mám. Kill ye, kill her. Kill ye. Jsi měla heal, ty bitch? Ne. Já jí tam, ježiš. Jsi mrtvá. Ne jo. Čekala, že po tobě erkne. Pane bože, co to děláš? Dobrý, já se jsem to půjčko radši. N? Takový to, když se snaží být nápomocný. Jej, mám kila. Samozřejmě N taky. To byl můj kvadrak, jo. Jo, jasně, bravo. Tak se zase sklidíme tady, jo. Aha. Easy. Bo easy. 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 No jasný, Esko s Rakanem. Já mám S minus, oh shit. Vidíš, nebrečkur. Dobře, už nepláču. Smáně, kolik si dala damage. Proč jsem měla z celý hry největší damage? Myslíš AD carry? Který mu někdo bral carry. Ale měla asi 10 000 damage, to je fajn. Jsem druhá v damage. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Mám teda ještě další hry samozřejmě, ale řekla jsem si, že to asi budu stříhat po jedný, protože aby to zase nebylo takový nudný, teda dlouhý a hlavně jako takový nezážný a tak dále. Takže to budu stříhat asi takhle po dílech, co si myslím, že bude lepší. Můžete napsat názor na tenhle ten sestřih, celkově na tenhle ten styl videí, jestli by se vám líbil a tak. A já se tady s vámi rozloučím, děkuji, že jste se koukali a zatím čau!